Dobré ráno, vážení přátelé, vítám vás na dnešní ranní procházce vesmíru, kde bych chtěla pokračovat v tématu sexuality. Už jsem se dvakrát věnovala tady tomuto tématu. Jednou to bylo v momentě, kdy jsem vám vyprávěla o tom, jak je potřeba pracovat s tím chtíčem, jak vlastně už v začátku dát dohromady tady tyhle ty věci, aby člověka neobtěžovali, jakým způsobem jim čelit a jakým způsobem pracovat sami se sebou, abyste zvládli tady tuhle tu náročnou záležitost života. Asi nejtěžší záležitost života, asi úplně nejtěžší, je vymanit se ze druhé čakry, to je ta sexuální čakry, opravdu to nacvičujeme poměrně dlouho a je to asi ta nejtěžší meta, protože ten chtíč nás může být opravdu velmi silný a skovaný i za různýma neúplně na první pohled prokouknutelnýma situacema a můžeme si jako kdyby vymlouvat, že to není ono a tak. A pak bylo druhé video, kdy jsem vám vyprávila o tom, proč se Honza musí utkat s tou devítihlavou saní a vyprávěli jsme si, myslím, že o ctnostech a vyprávěli jsme si o tom, proč šel do toho světa, aby zvládnul vlastně sám sebe, svoje ego, aby si uvědomil, kdo vlastně je, jaké jsou jeho priority. Můj bože, tady nade mnou je tak nádherný ukaz. Tak ráda bych vám ho ukázala, ale můj telefon není schopen tyhle ty věci vůbec zachytit, když není schopen zachytit ani nádherný východ a nádherný západ, tak tohle to je prostě neuvěřitelné. Nade mnou je teď ohromný kříž. No, to je nesdělitelné, takže se o to nebudu pokoušet a budu se věnovat tomu, co vám chci říct. Budu se muset chvíličku nadechnout, protože to, co je nade mnou, mě hluboce zasáhlo. A chtěla jsem vám říct něco, ale asi pravděpodobně se budu dnes věnovat na základě toho ukazu, toho kříže nade mnou, trošku jiné věci. Budu teď mluvit k ženám. Ženy. Buďte ctnostné a čisté. Zachycujte situaci kolem sebe. Velmi dobře cítíte emoční linii svoje a emoční linie svých lidí kolem sebe. Jakmile ucítíte nepravou vápničku, nechoďte do této pasti. Dokud jedna jediná vstoupí do této pasti a neprokoukne vápničku muže, nebo pokud vstoupí do této pasti, protože prokoukla tuto vápničku a chce si ji užít, tak nemůžeme uzdravit naši ženskou linii, naši spiritualitu, naši čistotu ducha. A jestliže naši muži se budou nořit do nás a my budeme nečisté, tak potom není možno uzdravit ani linie mužské. My ženy musíme nyní držet u sebe a pomoci mužům, aby mohli projít také vlastní očistou. Proto ženy, pracujte na sobě v první řadě.
očistěte se, prosím. Uvědomte si hloubku povrchnosti, kterou činíte. Uvědomte si, o co všechno ožebračujete sebe a své milé, když vejdete do tahleté vábničky. Uvědomte si, jakým způsobem znásilníte své tělo, jakým způsobem pošlapete své emoce, jakým způsobem znehodnotíte sami sebe a do budoucna se s tím budete rvát. Všechno tohleto zůstane ve vaší nádobě, vnitřní nádobě a muž se do ní bude nořit. Proto je teďka dnes tady tolik zhyralosti. Prosím vás, ženy, vcházejte do sebe a uvědomujte si tady tuto past, kterou tvoříte. Vy sami sobě a posléze ji předáváte i skrze své zacítění ostatním. Uvědomujte si tady tento moment, pracujte na něm, osvobojte sebe a osvobojte své muže, aby naše rodiny a naše lásky mohly být pravé. Abyste i vy nemuseli procházet tady těma bolestmi pokoutných schovek s milencem, ale abyste zacítili, jaké to je, když vás miluje muž opravdu pravou láskou. Pravou silnou láskou. Pravou svobodnou láskou. Takovou, která zacítí úplně každý moment. Takovou, která vám bude otevírat obrazy, který okolik ukamžit a uvědomovat si, že mít vedle sebe milujícího muže je to nejdražší, co můžete mít. Nic dražšího tady není. Proto začněte od sebe. Proto začněte od čištění svých cností a prokoukněte všechny pasti, které jste si nastražili sami na sebe anebo pro vás nastražili druzí. Prosím vás o to. Buďte k sobě pravdivé, čestné. A doneste čistotu do svých těl, kterou posléze necháte zakusit tomu jedinému. Děkuji vám za to, že jste statečné a schopné otevřít to, co lidskou bytostí dělá lidskou bytostí. Čistota a pravda svobodného bytí. A toto potom roznášejte a pomáhejte ostatním. Děkuji vám za to. Mám vás rád a přeji vám, abyste se nebáli všech překážek, které na této cestě vás budou nastraženy. Abyste je prokoukli svým vnitřním citem a s radostí a hrdostí mohli překročit.